Tak, jak vnímáš současnou náročnou dobu? Uvažuji o tom ve dvou rovinách. První rovina je osobní, moje nukleární rodina, moje nejbližší sousedská komunita, kde mám pocit, že je všechno v pořádku, žijeme v relativním blahobytu, cítím blízkost, tvoříme smysluplné věci, je to fajn. Když se ale podívám do společnosti, a to ať už společnosti český, anebo globální, lidský, tak pozoruju několik znepokojivých jevů. Za prvý to, že stále rozdílnějc vnímáme, co se to vlastně s náma na této planetě děje a co bychom měli dělat pro to, aby jsme se pohli dál. Na základě toho jsme stále rozdělenější. Hezky je to vidět na sociálních sítích, kde vidíte, jak jsou lidi zakopaní v těch zákopech, v těch jeskyních, kde vlastně na sebe pokřikujou, anebo často ani nepokřikujou, protože vlastně si vyměňujou názory furt dokola s lidma, s kterýma ty názory sdílejí. Pozoruju obrovský nárůst nejistoty, pocitů nespravedlnosti, bezmoci, nedůvěru a logicky pak tíhnutí k extremismu. Hodně mě znepokojuje ten návrat k tomu velkému válčení Ukrajina, teďka dění v Izraeli, v Gaze. A cítím, až člověk sleduje na těch různých signálech, že se blíží kolaps. A to v sociální rovině a v ekologický. To znamená kolaps systému, který udržuje lidskou společnost tak, aby fungovala tak, jak ten život známe. A ekologický kolaps je jasný. Myslím si, že ten nevidí už jenom slepý člověk. Když se zamýšlím nad příčinama, tak vidím dvě hlavní. První je mytologie, zastaralá mytologie, která hlásá, že jsme my lidi oddělení od druhých lidí, od přírody, od sebe sama a od práce. Že člověk je nadřazen všemu ostatnímu v přírodě a že žijeme v patriarchátu. To znamená, že všemu má šéf bílý muž. Bílej muž je podle této ideologie víc než snědej člověk, černý člověk, ženy a tak dále. A tou takovou jako praktickou příčinou je volnotržní zglobalizovaný ekonomický systém, ať už mu budeme říkat tak, nebo onak, on má hrozně jmén. Jehož jedním z důsledků je oligarchizace, což je kumulace majetku, ekonomické moci velmi omezený, malý skupince lidí, který následně přes peníze korumpují politickou moc a mají daleko víc rozhodovací moci ve státě nebo na planetě, tak jak ji známe, než občané. No a jak se mi v této době žije, musím říct, že často ztrácím nadhled a to proto, že si uvědomím, čemu my vlastně na této planetě čelíme, že jsou čtyři hlavní věci, které by naši lídři měli řešit, neměli by dělat nic jiného, než se věnovat obrovskému nárůstu nerovností, blížícímu se ekologickému kolapsu, riziku jaderného konce a tomu, že umělou inteligenci, vývoj umělé inteligence a data jsou v rukou několika málo technologických oligarchů. Když se ale podíváte do společnosti, ať už tý český nebo globální, tak vidíte, jak často odvádějí pozornost ty naši lídři, ty politici, k různým zástupným problémům a nepřátelům furt vymýšlejí, kdo po nás, kde jde, kdo útočí. A to mě vlastně jako často hází do smutku. A když se mi podaří si připomenout, že jsme vlastně na křižovatce, že se starý příběh odžil a nové ještě vlastně jako není, pomalinku se rodí, a že jsme vlastně čelíme určitý zkoušce lidství, konceptu demokracie, lidských práv, kterou když projdem, tak nás to může velmi rychle katapultovat do jiný úrovně evoluce. A to mě tak jakoby uklidní, protože jsem zjistil, že, jak se říká v jedný, nebo zpívá v jedný český pohádce, dělání všechny smutky zahání. Nejlepší lék na depresi je něco dělat. Tak já dělám, tak já píšu, propojuju lidi, snažím se osvětlovat, šířit knihy. A když to dělám, tak mi je relativně dobře. A pak mi pomáhá taky občas odjet tady z té naší zemičky. Teď jsem byl třeba měsíc v Gruzii a to se člověk vlastně nadechne, získá nadhled, vidí vlastně, jak ty lidi mají víceméně všude stejné starosti a všude jsou stejně fajn. Hodně mi pomáhá komunita, blízkost a pak zahrada. Já jsem prostě zahradník, rejpu se v půdě a motat se kolem jídla je prostě něco, co mě obrovsky naplňuje, uzemňuje
a pomáhá mi udržet se v té radosti. Tak a poslední otázka je, jaké je tvoje nadějné poselství, jakou cestu ven ze společenské krize osobně vnímáš jako podstatnou? Já jsem poslední měsíc si čet Juliana Assange. Narazil jsem na jeho projev, kde se ho lidi ptají, co mají dělat, pokud se chtějí zapojit do společenských změn. A moc se mi líbila jeho odpověď, kdy říkal, za prvý, učte se, jak funguje svět, snažte se zjistit, jak svět opravdu funguje. Jděte za fasádu demokracie, zpochybňujte narrativy mocných, snažte se porozumět tomu, jaká hra se tady hraje. Potom bod číslo dva, propojte se s ostatníma, buďte míň jednotlivci. Čím líp se propojíme, tím větší moc máme ovlivňovat dění. A za třetí, zapojte se do jednoho z hnutí, který je blízký vašemu srdci, ať už je to hnutí ekologický, za lidský práva, za mír, zero waste, svobodný firmy, to je jedno, cokoliv vám bude blízký. A myslím si, že jak už jsem říkal, dělání všechny smutky zahání, že člověk, pokud se probudí a začne vnímat to, v jakém stavu je planeta a lidská společnost, tak nevyhnutelně pocítí bolest. Člověk se může rozhodnout, že se zabaví tím, že bude nakupovat, kouřit, že prostě spadne do nějaké závislosti nebo aktivity. Aktivita je taky závislost. A nebo se prostě zapojí do té změny, kterou nutně potřebujeme jako lidstvo udělat. A to zapojení se do změny je vlastně jako fakt léčivý. Je to daleko lepší, než si prostě brát prášky. Tak držme si palce a děkuju. Ahoj.